Tak Julince je teď 7 roků, někdy kolem 10. měsíce se zastavil vývoj, začala hodně brečet, přestala spát. Když jí byla asi 3 roky, tak jsme s ní byli na vyšetření kvůli podezření na autismus, tak to se tam potvrdilo. Manželka, ta je s Julinkou 24 hodin denně, máme další 2 děti, takže i ty děti prostě vyžadují péči, vyžadují prostě starostlivost, čas. Já studuju hudbu, vlastně jsem taky chtěl jako zkusit tohle, jak jako tu hudbu můžu sdílet s takovými dětmi, třeba s autismem. Já jsem Honzova mamka a teď, jak děti odrostly, tak už mám trochu víc i času, takže jsem se rozhodla, že ho věnuju. Ta myšlenka, že by nám někdo s Julinkou jakoby pomohl na to, aby jsme my potom ten čas využili na něco, co prostě normálně zvládáme. Třeba jako věnovat se těm dalším dětem, vzít je někam prostě, kam s Julinkou se nedá jít. Tak já jsem nejdřív narazil na nějaká ty videa, co děti úplňku natočili. Pak mi kamarádka přímo poslala odkaz, že se bude konat ten projekt Home Sharing. Nechtěla jsem ho podceňovat, ale říkala jsem si, že by bylo lepší, kdybych se toho školení taky zúčastnila a věděla jsem i já sama, jak na to. To se vám nikdo nenabídne, že by vám takhle šel pomoct. Většinou jsme my hledali někoho, asistentky a tak dále, a byli jsme většinou jako neúspěšní. No, řeknu vám, že jako v průběhu té přípravy člověk měl větší strach, než když potom dostanete to konkrétní dítě. Já jsem se to bála, protože jako když máte dítě, který se nedomluví, který vůbec neřekne, co potřebuje a jak se cítí, nic, tak je to hodně složitý dát někomu, kdo vlastně ho neznáte ani pořádně. Samozřejmě měli jsme obavu, jestli ty lidi to z Julinkou budou zvládat, jestli Julinka to s nima bude zvládat. Já myslím, že jsme dobře připraveni z té organizace Home Sharing. Jako jdeme na to postupně. Zatím přidáváme ten čas, aby si postupně zvykala a zároveň oni se teda učí, jak s nimi mají vlastně komunikovat. Když jsme Julinku poprvé předávali, tak jsme pořád sledovali telefon, jestli teda se něco neděje, jestli nevolají. Bude potřeba hned, byli na místě a dneska už je to o tom, že prostě vím, že máme nějaký čas domluvený, když si ji vyzvedneme a nějak ani neočekávám, že by se něco dělo. Ze začátku určitě jako jsem to vnímala, že ta rodina potřebuje hodně pomoc a vlastně jsme netušili, jaké dítě dostaneme a jak teda s ním to půjde, ale v tomhle konkrétním případě se vyloženě těšíme na Julinku, protože je to takové spokojené dítě, teda jako spokojené, když člověk dá pozor, aby se nedostala do nějaké situace, která by ji vyprovokovala k nějakému stresu nebo tak. Není to dlouho, co tam jezdí a už je vidět, že má už ráda vlastně ty lidi a teď jako samozřejmě i pro ní pak by to byla škoda, kdyby se to přerušilo, ale no tak budeme rádi, že to bude pokračovat, no uvidíme. Těm rodinám to hodně pomůže, když někdo si to dítě vezme na chvíli, na půl dne, na den. To dítě vyžaduje neustálou pozornost a když to dítě milujou, tak se mu snaží dát maximum a vlastně jim nezbývá čas na sebe vůbec. Takže my můžeme pomoct, aby trochu toho času měli i pro sebe. Jděte na homesharing.cz a přečtěte si, jak můžete pomoci rodinám dětí s autismem.